co je, kurva, čekám na to, že písmě nevolá. Tak dělá, ale... Nákup dopředu, klasicky, jo. Myslím, že by třeba byly dobrý vrátit za Remku, ty vole. Co to je na to? No jo, no, takže jsme jim bolo. Já chci taky. No ne. No ne. Dobrý den, pane trenére. Nic vidět na tom videu. Jestli to je to, co zdál třeba na to. Ten dvací na tu inerci. No. No ale jakože třeba na tom storyčku je prostě lepší vidět toho, že jo. Toho ten video, než tamto. Že když to tam dá dáno, tak se toho něco poznám. A z toho tu se nevěděl, jestli jsi ty nebo tvůj spoluhráč. Jestli teda myslím pořád uvedu to stejně. Na to, vole, mi přišlo, že to na tom... Je to prostě video právě, no, to vypadá dobře. No tady to nebo je špatné. Tady to je špatné. Ještě to natačilo, jako tam rád taková hlenc. No. Ale já nevím, jestli mi přišlo, že na Instagramu to je všechno vlastně jako nekvalitní, vole. Jesus do piči. Nevím, dohromady tak 15, takže to je něco pro všemu. Je tam Dušan. Je. Ne, v tom šedým. Jo. Takový modrý nápis, jdeme. Zelené, jdeme. Jo. Tak
Kurva, kurva. Už to chtěl vytřídat, kurva. A koho tam dát, no? Mar, no. Mar místo... Místo koho? Místo Želky, ne? Ne, to nemám tam. Teda místo Želky toho, místo... Jak se jmenujete nahoře? Věřky. Taky, no. Věřka je šílené, špatné. Doslova neměl nic, kurva. Teda přijde do lepo, do lepšího dneška. Nebo možná mám nějakou averzi. V číslo jedno, ale ten druhý důvod a třetí důvod nevím. Teď paní byl tam. Chelsea jedno. Cole Palmer. Máš Palmer? Máš to zrovna? Já jsem ti říkal, že to začíná, tak ne. No jenom, a dala goly za Chelsea. Ale jsem říkal, že nějakou jeho statistiku. A tam bylo, že Palmer za celou dobu, co byl City, prohrál ze City míň zápasů, než za prvních 10 zápasů Chelsea. Jsem ještě Daniel? No jedám Daniel, ale Daniel, kamo, já nevím, jestli by to dal Daniel. Já už to bych na posledních 30 minut. To ještě není. Ještě Domino. Tak Domino, ale tak ze stavu nic neudělá. Že? Profesionálním, třeba i kdyby hrál třetí anglickou ligu. Kamo, to je neskutečně rozdíl. To je hrozný rozdíl. Zapojil holub Jiří. Jenom utancoval, tak jo.
že? To byl už mi dal, ale ne? Ještě gol? Ty jsi to nedal na to? A chtěl jsem tam dát, že jenom pojedu. O tři. Se go!
si někdo stěžoval, že jsem to natočil. Úplně jasný. Takže v 60. minutě nám vydělali domácí s pětkou od stolku Řeska Dalibor a s trojkou se zapojil Krejza Tomáš. Nemůžu, natáčím. No. No jsem na hřišti, no. Prohráváme klasicky, takže vlastně normálka. No. Ale chci KFCčko. Já myslím, že porváme se, že něco kupujete hraci. Tam ani, ani mamka tam není. Tak jo, tak to tím. A Šimon se teďka říká, tyjo, kdybych to měl, tak z toho dám bol. Myslíš, jo? Live sport. Počkej. Ne, ne. Já nemám fobii, když. Jo. Já ne. Já nechci. To jsou trapné. Fakt? Zápas, že jsem za 15 minut začal jít zápas. A ani výsledek nezvol. To ten kurva nemůžeš tak klikat, vole. Můžeš, ne? Fakt? Tak to bylo dobrý, že jsi se třeba ve svém volném čase. Ale tak. Fakt? No, jakože jsem se proplatil. No, třeba za pár dňů. Bych měl za 15 minut hotový, ne? Třeba 10 zápasů. To bych měl teď za 5 minut. No, no. Za kilo bych to udělal. Jo? Jo. Tak já ti ho dám? Ne, je buď ti. To ne, asi nemám zájem do kilo. No, předtím si chtěl, ale. Měl jsi zájem, ale když jsem vždycky se nevšahal. Co to má? To je něco jiného. Kurva, už chci hrát domů FIFU, ty jo. Už stávej do píči. No už to si. Ježo, Brexit! Dobře, Finji. No, to ještě bylo hodno. Finji umí líp. Já jsem prostě na to narazila. To má někdo na druhém účtě, podle mě. Koukej, počkej, budeš čapa. Na Injeny. Na Injeny. You're right, man. Máš na cokoliv slovo? To by chyběla jenom mrkev Štěpána, tyjo. Čeho, nejsiš dost? Míš nestal. Šimon vypadá pořád stejně, vole.
Brexit! Brexit means Brexit. Ty tam máš tak 20 000 fotek, ne? Takže v 67. minutě vystřídali domácí ze čtyřkou od toho Lendu Filip a zapojil se se spičkou Horák Daniel. Tyvo, to je pas, ty vole. Bylo lepší už to nerád, ty vole, řek. Bylo to perfektní, kam, úplně na centimetr. Dáme vola, dáme, se mi konice vola, dáme! To byste tady přiležili půl litr. Bojuje, bojuje! To má pořád. To je jak já, když to centry, vole. No. Čo? Jedna šerzí. To už je v píči, ty nevíš, že ty kačí. Konec, Union Berlin. Ty vole. Co víc? Ale jeho dolů, šale! Dobrý blok, ty vole, utěšit brání v pěti lidech, ne? Co? Tyhle Real Madrid, vole, píči. Když jsi dal zase ten Bellingham, vole. Bellingham, vole. Co jo? Na druhé straně, jo, tady ne. No vlasím. A víš co, dále si půjčit. Nedivím se. Ale jaký přece. Norťo? Bylo to je zajímavé do píči. Že bude týkač, ale ty jsou podle mě malý už. Jo.
Žlutá karta je na světě. Měj se, čau. Ahoj. Já mám žlutou, ale tak nevadí. Já to mám podní reakce, co? Tak teďka jim bylo docela šanci, to jestli teďka nebudou na remizu, ale tak fakt nechám. No, tak oni mě jenom betonujou, protože mají po jednoho hráče méně v obraně. My jsme teďka v nic, mohl by začít normálně natáčet. Ještě 20 minut, kurva. Tak pojď, Dani. Zkus to! Tebe jsem nemyslel, vole. To máme na tréninku. To měli jsme, když tam není žádný řád, takže to bude po ničem. Ano. Yeah. Kdybyste měl ani hovno, co jsem s tím hovno toho. Zase asi červenou. Dostal červenou, když jsem uberl golmana. Že? Má no, ale tady malý hřiště. Má ten druhý nejvíc. Ne druhý. No, tiště jak jsme měl. Vyhlášený. Jsme tak volat třeba chvíli. Kdyby vás tam bylo hodně, ale všichni záleží. A pan Bekus jsi smr. To bylo velký, jo. Bos Matějka. To je tamhle ten? Vlak. Je teda jako brutální zima, ale... Vojko, dejte góla, pojďte kluci, co to mi přejde. Honzíku, dáme góla, dáme, dáme, dáme. Myslíš, že tomu ještě někdo věří, ne? Já jo. Uvěříš? Fakt. Myslíš, že bys saděl bys třeba 100 000 za to, že dají góla? Nemám 100 000. Saděl bys? Kdybys měl? Jo, tady nebylo, 1-1, to je jedna. Chelsea 4-1. Chelsea nahoru, kámo. Kámo, hokej, nikdy nevyšel, hokej je pít. Já jsem měl taky na druhou. Co? Já jsem taky měl na druhou. A to je jako by první liga, ne? No, ale ono se má první, ne? Jako jestli to není až třetí, že? Je to druhá.
Je to druhá česká liga, no? Takhle celkově. Takže to je první liga. Takže v 76. minutě vystřelili hosté, Česko odstoupil Lehovský Dominik a zpět spolu se zapojil Štejnár Martin. Ty pičo. No, ještě dojeď. Zní 14 minut. Dobře, Vojto. Už máš žlutou, ty vole. Ne, Dominik. Vím přece, jak se tam mrdeli, vole. Ty vod. Jo, první si pojme rychlý život. Potřebujeme, kam jdeš, ty vole. Balonek na píči. Ale jak to bylo hezký. Ale to mě budu ještě šetré. Ne, no. Ale zase bez začátku jdeme potom. Všechno sebrané, jak je, jo? A jí tak šejba na jednoho. A vy si to tam skrejci do nebe, to je ještě, vole, že? Kipí, to by zkušenej. Posledních 10 minut. Jestli ovšem napadne gól. Na straně domácích. To byl faul.
Byl. No jasnej, vole. Šlapnul mu patou na to. Na nás, vole. Až večer má pršet. Jo. Tebe se nebudu ptát, ty máš brýle. Kdybych neměl, tak to chápu, když mám. Dáme kola, všetky dáme, dáme, pojďte, pojďte! Vás pojďte zabí, vole. Dobře! Jaká lasička, vole? Kdo? Ježe, vole. Tak se ho bolí hlava, jak si mě. Ježo, tvoje. Dobře, ještě. Ty vole, to je skurvená rychlonožka, ty vole. No, tak centra už teďka, ale. Ty vole, on to... On to měl být, on to neměl být střílet, kámo. Ty vole, že... Back to back. No, myslím, že ani ty bys nejepěl. Myslím, že už budeš vědu štěpo. Kdyby ti dali jednou kolínko, ale bys zase ležel. Ne, nešlo, nevěřím. No, ještíš pořád, co mi to říkáš. Já jsem dokonce naležel. Celou jsem zelo budu. Ne. Tamhle si pamatuju, jak tam brečilo. Jo, proti Černilovu. Tak to bylo minulou sezónu, ještě teda tak, ale no to nebylo, protože jim nastrénoval už ten, ještě kouč nám trénoval. Tak buď to bylo Černilov, tamhle, vole, to se sem hnedka vstalo, vole. Ne, to by tamhle zrovna jednou fásy, bože, no tak to bylo minulou sezónu, vole, no, protože nás, protože mě pak za to si byl kouč, vole, když jsem chcánkal. Tak to si říct, no, takže, vole, zase, vole, si pleteš, vole, roky, vole. Špatnou paměť. Jaký jo? Když to bude jedna dmohce. Václavě, já to nemyslím špatně. A nějak co dělat, co dělám. Se budu nudit, vole. Tak já mu nudá, vole. Umni! Čo, vole? Ronaldinho. Ty pičo, ten kolon, vole. Někde pučí záda. To je bez prdela od tři hlavy větší. To je každý hlavy větší. Druhá, druhá! Takže teďka jí dá, vole, tady to byla vůbec menší žlutá než tamtá, vole. No, tak teď
teďka to přineslo štěstí, já nebo dostanu smůlu. To je vlastně nic. Tak teďka buď to prohrajeme o dva, nebo vyhrajeme na prvnou. Myslíš, že vidíš tam jednoho vzadu? Tak mi někde poslám řekne, ale já to přijde nebudu. Ne, mi to nevěděj. To vole, už to... Kamaš, jestli si Šimon zase nezahraje, tak ti říkám, že už nikdy nepřijde zahrát za Ačko. Věřka! Už je za návsaď, vole, to no! Ježo! Ona mu nesedla, píči, vole. A opoče se toho na ní. Vidíte, co jsem vzal na to. Vy se posadíte. No to je tam. Ne, počkej, přijď mu se taky vlastně nepodobí. Ten dostal CS, jak se mě tak... Počkej, on ne táhá. Takujte, jale! Na druhou, víš, to už nedá. Počkej, na ten test. Je to jasný, tak. Dobrý, ne? To bych viděl bez druhé, když to je. Ale ty, tak si aspoň doplas za tu lineu, kurva, vole. To je gol, ty vole. Myslím, že dáme, jo. To musím odpětovat. Dominik. Hráč číslo 6. Dominik Petřík. Ale to dneska mám trenéra. To mě nikdy určitě nebyl, to mě nikdy neučil. Dobrý kukolady, nekolady. 89. minutě výsledek doma, z 14. stoupil Karian a 6. se zapojil Petřík Dominik. Ty už budeš jít prachy, než je na to. Klobása. Ještě! Spadni! Dělej, dělej, jome.
No. Odevzdej, odevzdej balon. No, ty vole. Zkus to, vole. Zkus to, Plešovna. On se nekoukal, ten brankář zrovna. Ty pišlováci, zkušený svůj. Oni brání, že necítí. Nevítí vlastně. No. No. Píčo. Brexit, Brexit. Zabij ho. Víš to. On Brexit nemá. Ježiš, vole, sejmu ho aspoň. Ty už šáneš, Náška. Ty hajzle. Kdo to je odhad do píči? Ještě 2.5 minuty. Takže. All in, dopředu. Vidíš, ale vyšel mi to, vole. All in, dopředu. Tak třeba v tom profesionálním fotbale se to jako reálně sčítá a tady to je prostě, jak ti to přijde. 93. minutě střídají hosté, ze 14. stoupil Svoboda David a s osmičkou se zapojil Hanslík Ladislav. Čok běhá. Jednou se zhroucím, jako druhý gol. Mají no, tak poslední akce. On to zkusí, on to zkusí. Ty vole, jsi žil na tom okrachu. Co to už to vole? No, a je to normálno. Přidej. No, když se posral, kdyby to tam poslal. Dělej, Dané, dělej! Kurva má, nebo? Ono je s pískem. Pískej to! To je sám, že taky nevím. Já to vlastně musím ještě natáčet do píčí. Konec. Dobrý. Nejsou penalty. Ne. Takže skončilo na mistrovský utkání SK Třebechovice pod Motorima TSO, které skončilo nerozhodně 1-1. Za hosty ve 30. minutě skoroval Zinke Ondřej a v 86. minutě za domácí hráči jsme hrát Bíl Martin. Přejo krásný zbytek dnešní soboty, ale... Nevím. Sudí? Na něco zapomněl, no, kučina, ale... Tady musím počkat, než všichni odejdou. Kurva, kurva, škudilej do píči. Ty
se fakt nepokoupila. Kyrie. A my nic jsme ještě byli. Běžte domů, všichni. No. No, to se dělá na sraně. Maro, taky ne? A ten, si myslím, že ty tam můžu zranit, že? No, to tam taky, vole. Tak, ale tam už se sejmo, Maro ještě můžu nic mnoho. Maro, říkám, že už je v kvědu, ale prostě to bude nejde. Jdeme. Já to vidíš? Nikoho nás ještě nevidí, no tady na kameře nikdo není. Ale tady se už asi nic nestaneš, když jsem nic.